Dobrý den, pokračujeme naší procházkou knihou The Intelligent Investor, nebo v češtině Inteligentní investor od Benjamina Grahama. Třetí kapitola se zabývá historickými cenami a možnými budoucími cenami akcí. Benjamin Graham v roce 1971 měl k dispozici stoletou řadu výsledků ohledně akciového trhu, ohledně zisku podniku. A tato kapitola je také zajímavá z pohledu predikování cen, protože Graham se dívá, kde se nachází trh právě teď, v roce 1970-1971, a dívá se, kam se může vyvíjet do budoucna. A protože každý z nás. Má určitý sklon predikovat ceny akci, tak se můžeme takhle dívat i na různá úskalí tohoto přístupu a tohoto způsobu přemýšlení. Zde máme graf ceny SAP 500 od roku 1928 do roku 1980. Podle mě je přínosné nahlédnout také na velmi historické ceny, pokud chceme vybřednout ze stereotypu posledních, dejme tomu 12 let, kdy trh až na koronavirový pokles pruce rostl. To je to, co vám obvykle váš investiční poradce neřekne a nutno vzdát čest výjimkám. Zde jasně vidíme, že ceny nemusí růst i po relativně dlouhou dobu, zvláště pokud se díváme na celý trh a ne na konkrétní akcie. Graham při pohledu na vývoj cen podotýká několik věcí. Pokud bychom zde měli graf začínající rokem 1900, Graham poukazuje na dlouhodobý růst cen akcí. Index SAP byl v té době na zhruba 70 bodech v roce 1900. Pokud přepočteme podle hodnot na tomto grafu. Nicméně, stále záleží na tom, kdy investujeme, tedy kolik zaplatíme, jak uvidíme také později. Ti, kteří nakoupili v roce 1948, kdy byl trh na dně, na tom následně byli opoznáni jinak než ti, kteří nakoupili v letech 1928 až 1929 a dočkali se i z dnešního pohledu historického propadu. Graham sdílí důležité pozorování pro navigování těmito cykly. Pokud jsou investoři obecně nadšení ohledně akcí, tak velmi pravděpodobně můžeme čekat celkem chabé výsledky v následujícím období, dejme tomu pěti, deseti let. A pokud jsou investoři pesimističtí, tak právě akciový trh má zaděláno na velmi dobré výsledky v budoucnosti. Slovy jeho žáka Vorena Buffetta. Obávejte se, když jsou ostatní chamtiví a buďte chamtiví, když se ostatní bojí. Například v roce 1948 investoři preferovali dluhopisy před akciemi. Skončilo to tak, že akcie dosáhly znatelně vyšších výnosů než dluhopisy. Jít proti davu se tedy obvykle vyplácí. Na druhou stranu, pokud se podíváme dnes, tak akciový trh se hemží nováčky, kteří se snaží vydělat zejména na horkých akcích bez ohledu na to, zda takový podnik generuje volnou hotovost či ne. To je tedy důvod být opatrný a jít proti davu. Graham také přiznává, že pokud provádíme predikce cen akcí, tak si můžeme být jistí v podstatě jedinou věcí. Že se budeme mýlit. Například je to pěkně vidět v jeho knize, kdy v roce 1953, poté, co trh vzrostl o 50%, doporučoval opatrnost. A trh dokonce v následujícím období vzrostl o dalších 100%. Graham si svou konzervativní perspektivu uchoval a v roce 1970 také nabádal k opatrnosti a toto se mu vyplatilo, protože takto ochránil svoje portfolio před propadem v roce 1973 a 1974. Graham uvádí tři kroky k aplikaci opatrnosti, tedy jak reagovat na situaci, kdy jsou akcie předražené vzhledem k reálným ziskům podniků, které reprezentují. Za prvé, nepůjčovat si na nákup či držení akcí. Pokud nic nedlužíme, nedostaneme se do kouta, ve kterém bychom museli prodávat pod cenou. Za druhé, nezvyšovat podíl našeho kapitálu v akcích a za třetí omezit naše pozice tak, abychom měli v akcích zainvestováno na nejvýš 50 svého portfolia. Volné prostředky převést do dluhopisu první třídy nebo na spořící účet. K bodu 2 a 3 nutno dodat, že v roce 1971 kvalitní dluhopis nabízel roční úrokovou míru 7,5%, což zní jako pohádka ve srovnání s dnešním 1%. V Grahamově době takové dluhopisy slibovaly reálnou návratnost, tedy i po inflaci kolem 3%. Dnes je kvůli nízkým úrokovým mírám daleko náročnější najít investici s nízkým rizikem a pozitivním výnosem. Dluhopisy navíc jistě nejsou bez rizika, jen při zvážení rizika vyšší inflace. Hodně neskušených lidí navíc nahání riskantní investice, protože vidí vysokou návratnost, zvlášť když na spořících účtech mají v podstatě nulu. Ale přehlížejí úskalí takového počínání, protože ignorovat rizika je komfortní, aspoň krátkodobě. Graham dodává, že bychom neměli spolehat na matematickou pravděpodobnost. Protože to, že je něco pravděpodobné, tak to ještě neznamená, že se to nutně stane. A já dodávám, měli bychom se sami sebe ptát, jak na tom budu v případě nejhoršího scénáře? Jak se dívat na to, zda je trh nadhodnocený či podhodnocený? Graham pozoruje zisky podniků za poslední období, dejme tomu za poslední tři roky, dívá se také na dividendy a na inflaci. Možná jsme již na inflaci zapomněli, nicméně za Grehema to byl důležitý komponent přemýšlení o investicích. A v budoucnosti to důležitý faktor opět může být. Dnes bychom k těmto faktorům dodali také růst zisku. Takto to vyjadřuje Jason Zweig komentáři k této kapitole. Pokud máme reálný růst zisku podniku 2% ročně, inflaci dejme tomu 2,5% a 2% dividendu, pak můžeme dlouhodobě očekávat o takové akcie přibližně 6,5% nominálně či 4% reálně po zohlednění inflace. Tento výpočet funguje, pokud se nemění PE poměr. Grahamův pohled je tedy fundamentální, přičemž uznává, že krátkodobě ceny mohou být nízké či vysoké podle nálady na trhu. Inspirován Grahamovou analýzou byl profesor Schiller, který pro pohled na to, kde se trh nachází, navrhl cyklicky upravený PE poměr. Jde v podstatě o průměrný PE poměr za posledních 10 let, upravený o inflaci tak, aby vše bylo v současných cenách. PE poměr je podíl ceny akcí a zisku podniků, které reprezentují. Pokud je tento cyklicky upravený poměr vyšší než 20, existuje dobrá šance, že akcie následně dosáhnou velmi chabých výsledků. Jak můžeme vidět na tomto grafu Schillerova PE. Například v prosinci 1999 byl tento poměr dokonce 44,2 a skončilo to prasknutím dotkom bubliny. Dobrá otázka je, co se může stát dnes při hodnotě 28. Vše ovšem není úplně černobílé. Extrémně nízké úrokové míry vedou k růstu cen aktiv a akcie vypadají stále lépe než dluhopisy z pohledu dlouhodobé očekávané ziskovosti. Z této kapitoly si můžeme odnést zejména to, že predikovat budoucí ceny akcí je na základě minulého vývoje je velmi spekulativní a dokonce podle toho investovat je zhola šílené, jak jsme mohli vidět na velmi volatilním grafu cen od roku 1920 do roku 1980. Tedy pokud vám někdo doporučí investice do akcí, je na základě toho, že tyto ceny za posledních 10-12 let rostly buďte velmi pozorní, dejte si pozor, protože takto to v následujícím období zdaleka být nemusí. Graham se na očekávanou návratnost akcí dívá perspektivou fundamentální analýzy. Dívá se na aktuální zisky nebo historické zisky podniku, dívá se na dividendy, dívá se na inflaci a také na dluhopisy jako alternativní investici a v rámci toho balancuje své portfolio. Jak jsme mohli vidět, někdy se trefí, někdy se netrefí. Nicméně, podle mě je důležité umět přemýšlet o tom, kde se právě nacházíme v akciovém, ve finančním, v ekonomickém cyklu. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, sdílejte do komentářů níže, jak se díváte na predikování cen akcí, jak možná odhadujete budoucí vývoj cen akcí, jak to ovlivňuje vaše rozhodování při investování. Dejte odebírat, protože budeme tu dále rozebírat tuto knihu a v budoucnu to jistě budou další knihy a já se na vás těším v příštím videu.